Znáte toho muže? Jeho uniforma neukáže, že je to ruský špion. Sověti mohli za války proniknout do řad nejvyšší nacistické hierarchie. Skutečné události posledních měsíců největšího vojenského konfliktu. Spochybňuje solidaritu mezi spojenci, kteří podepsali dohodu proti Hitlerovi. Okamžiky, které lze považovat za začátek studené války. Stirlitz, skrytá tvář studené války. V sobotu v 18 hodin na CS History.